Byl jsem tehdy pozván k účinkování ve filmu, to je v tom prvním díle trilogie husitské o Janu Husovi. Přiznám se, že jsem v té době měl dost přesné názory na celou tu historii, měl jsem i dost přesné, řekl bych, informace. A když jsem přečetl ten první díl, kde mě byla přidělena role takového kněze katolického v nějaké vsi, kudy projížděl Jan Hus do Husince a kde teda požádal o nocleh, kde přenocoval a jako teda, já nevím, kaplan nebo farář, to už si nepamatuju, ale to není důležitý, jsem s tím Zdeňkem Štěpánkem, jako s Janem Husem, měl takový krásný dialog, rozhovor, tak to mě velice zaujalo. Na druhé straně musím říct, že já už tenkrát jsem měl veliký smysl pro ekumenu a velice mně se zdálo, že je dobře, že tito dva se nějakým způsobem i domluvili. Čili já jsem tu roli rád přijal a natočil.